Jmenuji se Ondřej Madar a jsem kandidátem Vodňany pro změnu. Vždycky mě zajímalo prostředí okolo mě a proto jsem šel studovat architekturu a tu také dělám. Krom toho jsem ale nadšený sportovec a vodňanský scout. Právě scouting a moje rodina mě vždy vedly k tomu, aby mi naše město nebylo lhostejné. Proto jsem před 4 lety kandidoval a od té doby jsem členem komise výstavby a územního plánování. Ta dělá často nenápadnou, ale důležitou práci. V příštích 4 letech bych rád prosadil revitalizaci sídliště Škorna, autobusového nádraží, ale také připravil revitalizaci náměstí Svobody. K dokončení toho ale máme mnohem víc. Tak nám dejte svůj hlas. Díky.